Snow is falling white and pretty as I stroll on my way to you. How will you feel about packing up? Je to docela uklizeno, jak dlouho to asi vydrží, Taničku, co? Krásné dobré ráno. Dneska je středa. A já jsem vám chtěla ukázat už vlastně hotovej Taničky pokojíček. Už tady je kromě teda zásuvek, ještě tady nejsou zásuvky, ale už je tady úplně všecko. Dokonce včera přišla madrace už na postel tady. A ještě teda nemáme prostěradla, to je pravda. Jsem si teď vzpomněla, že nemám prostěradlo, protože ta postel má takovou specifickou velikost té madrace. Takže to musím koupit povlečení, aby, nebo prostěradla, aby na to seděli. Ale už máme hotový okno, už je tady vymalováno. Ještě teda ty rožky jsou takový nedokonalý, ale myslím si, že to je přesně taková ta věc, která se udělala a dalších 10 let se na to už nechytne a zůstane to tak. Ale doufejme, že to ještě třeba někdy opravíme. Ale je tady teda okno, máme z toho velkou radost, protože sem jde krásně světlo a je to tady daleko víc ještě prostorný. Udělal to tady takovej dojem, že to není jako střešní pokojíček. A tady dáme jenom závěsy, aby se to dalo zatahovat, aby když bude chtít tmu, tady měla tmu, když budeme chtít tam soukromí, tak se to prostě zatáhne. Nebo teda rolety, tady takhle to ještě nevíme. To uděláme až časem, zatím nám je to úplně jedno, že ona vidí dolů, my vidíme navrch. Akorát spíš jde teď o světlo, že tady začne už teď, doufejme, spát v postýlce svojí přes den aspoň. Takže to nějak potom vyřešíme, ale já se vám to ukázat. Vypadá to krásně, myslím si, že je to zajímavé řešení toho pokojíčku. A je to teda neobvyklý, ale myslím si, že to fakt je vymyšlený dobře. A působí to útulně, působí to hezky. Tady teda máme už madraci, je s nějakýma dinosaurama nebo s čím. Takže na to musím koupit to prostěradlo, ale... Jsem ráda, že jsme koupili kvalitní matraci. Je teda trošku tvrdší, což se jako doporučuje pro děti. Není nějak extra vysoká a ještě jsem chtěla říct jednu věc, protože já jsem tu postel ukazovala, myslím i tady na Instagramu a ona je ze Scandi Shopu. Tady už to možná trochu vidět. Kdy ta postel leží vlastně úplně na zemi a my jsme koupili takový jako zatím provizorní podstavce, nožky, dřevěný a ty jsme takhle dali pod tu postel. Musíme to teda nějak víc ještě vymyslet potom, aby, protože nevypadá to úplně nejlíp, ale jako účel to splňuje, hezky to drží, ani se to nehne, ta postel je strašně těžká a jako bytelná, prostě je fakt jako masivní a drží krásně, ale tohle musíme do budoucna vymyslet jinak, protože kdyby s tím Tanička nějak hodně lomcovala, tak by to mohlo být nebezpečný. Takže to jsem vám jenom chtěla říct, kdo by se na tu postel třeba koukal, koho by zaujala, tak, že ona leží vlastně na zemi. Ona má jenom tady ten kousíček, to jsou tak 2 cm tu díru a to my jsme chtěli, aby to bylo aspoň malinko nad zemí. Takže teď je to nějakých 10 cm, bych řekla. A do budoucna to trošku vymyslíme jinak. Ale, no. Takže tak, to jsem vám chtěla ukázat. A mám z toho pokojíčku fakt strašnou radost. Já to tady úplně miluju. Tanička teda taky, ale... No, je to můj splněný sen. To tady fakt nádherný. A hlavně tady je tak útulně,
Že prostě tady, když jste a jsou zaplý ještě rozsvícený ty světla, tak tady je prostě takovej... mně to přijde, bude to vtipný, ale mně to přijde, jak když je golden hour, že prostě zapadá sluníčko a je takový to krásný počasí, krásný světlo, žluto-růžový. Tak přesně to tady v tom pokoji je, kdykoliv se rožnou ty světla. No a teda to okno vypadá tady takhle. Tady prosím pěkně tančka zdobí zem, protože všude lepí nálepky. No, ale vypadá to teda tady takhle. Ještě tam je nějaká nálepka, ale to krásný si myslím. Takže tak. No a naše ložnice je stále taková velmi provizorní. Tady máme gumičku zadělaný světlo, který visí na blbým místě. Nemáme zpátky ještě obrázky, ale no. To bude po novém roce náš další plán. Asi budeme kupovat i novou postel, takže to doladíme časem. Tak, krásné dobré ráno. Dneska je teda středa, myslím, že už jsem to říkala. A já vás vítám u nového vlogu. Já jsem se rozhodla, že dneska budu natáčet jednodenní vlog. Natočím vám tak nějak v průběhu celého dne, co děláme. Dneska nemáme tady žádný plány, nikam nepojedeme, půjdeme jenom na procházku. Já chci dneska začít už balit dárky, protože tento rok nejsem taková ostuda a stihla jsem je nakoupit dřív než 23.12., protože řekla bych, že každý rok nakupuju ještě poslední dárky 23.12., ale tenhle rok mám v podstatě až na teda dvě takové věci, které budu objednávat z rohlíku, tak mám vlastně všecko, což je zázrak. A chtěla bych to i zabalit takhle dřív, protože vždycky to balím do konce 24. ráno. Tak tenhle rok chci aspoň nějakou část zabalit takhle pár dnů dřív. Neskutečný je, že Vánoce jsou za... Dneska je vlastně 20. už. A Vánoce jsou za 4 dny. Neskutečný. Ten prosinec byl úplně prostě takhle rychlej a no, přijde mi, že od té doby, co mám dítě, tak fakt ten čas letí jako 4násobně tak rychle, ale to jsem říct nechtěla, jsem odbočila. Každopádně prostě budu dneska natáčet celý náš den. My teda vždycky děláme to, že Tanička se probudí. Dneska stává o 8:45, normálně stává třeba kolem 6:30, někdy o 7:30 třeba tak, ale dneska si pospala do 8:45 a za boha nešla probudit. Takže večer si myslím, že se to celý tak jako protáhne a půjde spát zase třeba až kolem 10:00. No, takže my se vždycky probudíme, přebalím, ustaleme společně postel a pak jdem tady do pokojíčku si hrát. Vždycky tak 10-15 minut, jak si tady hrajem. Tanička mi udělá kafíčko nebo nějakou snídani v té naší kuchyňce nebo v kavárně, co tam máme. A je to moje oblíbená část dne, protože já to tady v tom pokojíčku mám hrozně ráda a my to tak bereme, že to má jako takovou hernu, kam si chodíme fakt přes den jenom hrát. Ona tady ještě nespí, což taky chcem změnit co nejdřív, ale zatím je to taková jako hernička, takže my žijeme všude jinde v domě, ale tady si fakt chodíme prostě hrát a je to tady strašně příjemný a mně se tady hrozně líbí a mám to tady ráda, cítím se tu dobře. Takže tak, no a potom jdeme dolů, teď si každý den Tančka z kapsičky vybírá dáreček z adventního kalendáře. Dneska si myslím, že budu mít velkou radost, protože tam má schovaný zvířátko, jedno oblíbený. A pak ji nechám do lesy hrát a já jdu dělat snídaní. Takže tak a teď si tady hraje, to je vzácná chvíle, kdy ona si hraje chvilku sama. Takže toho využiju a půjdu tady trošku pokrytit ještě tu skříň a tak chci to tady trošku dát do kupy. Děkuju. Mňau, mňau, mňau. A druhou kočičku je.
druhou a třetí, to je tvoje nejoblíbenější, že? To je. Jo. A jak se jmenuje? Je to Micí? Jo, jo, jo. A co jídáme na snídaní, kočičce? Co? Já myslím, že kočička by si dala rybičku. Dívej, tady je 20. Co to tam? Koník. No ten je krásný, víš? Teda. No jo, to musí... Hopla, hopla dělá, že? On tak skáče, teda. Tady slečna Koblenka byla včera, Tatěnko, u kadeřnice, viď? Že jo? Ona je tam hrozně spokojená vždycky, tam hraje. Tak, máme snídaní. A dveře máte objednaný? Myslím si, že jo, že ještě akorát nepřišli, no. To okno přišlo rychle. Mara objednal normálně, jak máme tady dole takový bílý prostě. Jo. Si myslím, že úplně jednoduchý, obyčejný. Jo, tak tohle okno nemá nic izolovat, nic. To jste dokonce možná teoreticky mohli koupit i nějakým tom hromadku nebo tak rovnou. No, ono, ale my jsme potřebovali, aby bylo pevný. Však to oni jsou všechny, ale nejsou izolačně nějak úplně jako dokonalý, víš? Jo. Ale vám to nemá na co nic izolovat, že? No. Ale jako kvůli tomu světlu, kdybyste to viděl předtím a teďka, tak fakt to je jako rozdíl, že ten pokojíček se dostalo světlo hodně tím oknem. Tohle je pro Koblínku. Dada! Papa! Dada! Papa, papa! Zaklapnuje. Jo, díky. Tak, teď se tu stavil na chvilku můj taťka, takže jsem vám nestihla ani ukázat, jak jsem dělala snídani, ale dneska jsem to nijak nevymýšlela, neměla jsem na to úplně čas a tím, že jsme stávali později, tak jsme měli obě už stáničkou hlad. Takže jsem nám dala jenom kotýč, míchaný vajíčka se šunkou, nějakou zeleninku, trošku toustu, mandarinky a Tanička tam má ze včerejška ještě banánový mafiny, co jsem dělala. Tak jsem jí tam dala ještě pár banánových mafinů. Ty má hrozně ráda. Takže teď snídáme a nevím, co budeme dneska dělat, protože venku začalo pršet. Není tam úplně hezky. Tak uvidíme. Že Tančko, něco vymyslíme určitě. The wonders of life got the prettiest side for everyone to enjoy. Standing up close by the Christmas tree, glimmering light, I am right where I wanna be. I will be home for a couple of days, wander around with you. You and me in the cold, thought it'd never be true. Wherever I go, I got you. Tak já jsem vám chtěla dát jenom takový tip, protože my doma milujeme naprosto nálepky, což asi samozřejmě každá maminka zná, ale máme doma spoustu tady těch různých krásných nalepovacích knížek. Kupuju to většinou třeba v DMku, teda v Tetě, nebo kde ještě to mají. No většinou v Tetě nebo v nějakých hračkářstvích a tak. Jsou tam úplně krásný takovýhle nálepky. No a já jsem chtěla dát tip, protože tady s těma nálepkama si musím já hrát stáničku, musím je. Ano, já ti odlepím. Musím je takhle odlepovat, protože jí se to teda už občas povede, ale spíš jí je musíme odlepovat. Já ti dám tady takovýho, jo? No, ale já jsem přišla na to, že když koupím tady tyhle, které jsou takový jako 3D a pevný a jsou na tady tom plastovém papíru, tak ona si je krásně umí odlepovat sama. A máme tady takhle bloček,
kde si je prostě odlepuje a nalepuje. Většinou jdou i hezky odlepit znovu, že si je jako lepí prostě různě a vyhraje si s tím docela sama. No a ještě jsem vám chtěla dát tip na oblíbený knížky. Mám teda tady jenom dole, my to máme rozdělený, že pár jich má tady a pár jich má v pokojíčku. Teď jsem kupovala nově tady tuhle knížku Domácí zvířátka, kterou má k albitušce. My teda máme už delší dobu. My máme delší dobu už albitušku a tohle se jí hrozně líbí, že to jako vydává ty zvuky, ty zvířátka, může si na to klikat kam chce a tak, takže to jsem koupila novou. Tohle je její naprosto nejoblíbenější knížka, už si ji polepila i nálepkama, je taková už docela jako jetá, ale je to tady ta knížka, která vydává zvuky. Je extrémně špinavá pro vám, protože ji fakt jako používá furt, furt si ji pouští. Miluje tady tuhle písničku. Jejže! No, takže to je jenom takový tip. A pak máme tady tu knížku, to má taky hrozně ráda. Tady děláš. To se jí líbí, že se to dá takhle i oddělávat. A tak. Takže můj tip jsou samolepky. Stalo pršet, tak jsme vyrazili aspoň na chvilku ven, protože to uspávání je potom takový jednodušší a rychlejší, když se trošku prochodí aspoň venku, ale teda hezky moc není, no. Tak pojď. All year long I've been keeping track of when I've been naughty and nice. And from what I can tell, I've done more good deeds than I've told lies. I can only hope that Santa Claus and my records agree. Já doufám, že jsem zaostřená, protože jsem tenhle záběr natáčela teďka a byla jsem celou dobu rozostřená. To musím natočit ještě jednou. Chceš tam ružnou, teď na to hezky vidět? My jsme teda zase v pokojíčku. Tanička spala asi tak hodinu a 10 minut. Já jsem za tu dobu stihla udělat aspoň oběd. Dneska teda takovej lehce nezdravý. Dělala jsem kuřecí se špenátem, s takovou krémovou omáčkou a s nokama. Včera jsem Táničce dělala zase jako hodně zdravý oběd, měla bramborovou kaši, brokolici na páře a lososa. Tak to bylo takový dietní, tak jsem si říkala, že dneska udělám něco, na co mám chuť i já a dám jí to prostě taky. Já teďka takhle vařím každý den, že prostě dělám i snídaně, i obědy, svačinky, všechno dělám pro nás stejný. Většinou já si tam pak jenom dám nějaký třeba sýr, dám si tam sůl, pepř a tak, jenom si to trošku dokořením. Ale jíme v podstatě to stejný. Večeře si buď to s Marou objednáváme, nebo děláme zase jako my spolu něco a Tanička má většinou nějakou kaši nebo něco takového, už jednoduššího. No a chtěla jsem teda říct, že se omlouvám za své vlasy, dneska jsem se nestihla ani učesat ještě, ale to nevadí. A jsem v triku, ve kterým jsem spala, ale to taky nevadí. A jo, a ještě jsem teda stihla, ona spala jenom tu hodinu, 10 minut, takže moc se toho nedá jako stihnout za tu chvíli. Ale ještě jsem stihla v podstatě dostříhat vlog, který až Mara přijde z práce, chci dodělat finálně a už ho dneska nahrát. Já musím říct, že prostě toho času je každý den strašně málo. Já absolutně nestíhám nic a vždycky si říkám, že prostě třeba takovýhle vlog, který dřív jsem stihla se stříhat za 6 hodin, někdy za 5, někdy za 8, ale prostě většinou za jeden jediný den, max za 2, tak teď mi prostě trvá i třeba 10 dnů. Že se jako snažím každý den aspoň nějakou hodinku, někdy
někdy třeba hodinu a půl někde vzít, ať už mi tady třeba pomáhá, že mi hlídá jako hlídají babičky nebo Mara, tak každý den se snažím aspoň chvilku najít, ale tím, že to stříhání toho vlogu fakt zabere neskutečně času a já se s tím ještě piplám a prostě každý ten záběr jako jednotlivě barevně doupravuju a sestříhávám prostě tak, aby to fakt bylo hezký, tak mi to trvá prostě strašně dlouho. Takže to je důvod, proč ty vlogy nevychází moc často. Protože jednoduše mám chuť, mám si myslím, co natáčet, ale prostě nemám čas na to stříhání. A nikoho na pomoc se stříhání nechci, protože je to za prvé můj odpočinek, můj relax a za druhé, jakoby nevěřím, že bych našla někoho, kdo by to sestříhal úplně přesně podle mých představ. Ale to je můj věčný problém, že já prostě si věci radši dělám sama, než abych to někomu svěřila a pak je toho na mě moc. Tatěnko, půjdem dát oběd? Tady ty hrací hračky, to je... To je něco, vy? Dolů! Jdem dát obídek? Ahoj Miki, ahoj koníčku a zvířátka. My jdem dát oběd, že? My jdem dát oběd. Papa pandu. Ano. Myslíš, že se máma dneska převleče z toho pyžama? Nebo že si učešu aspoň vlasy, když ty máš krásný? Ahoj. Ty se loučíš se všema plišáčkama. It's kind of cold, but you know you've got a hand to hold. Come along, what a wonderful day. Your white cheeks are so hard to resist. Those red lips are longing for a kiss. Come along now and play, what a wonderful day. Christmas is almost here, let's toast to a very good year. It's just you and me, chilling right under the tree. Stay outdoors, a different kind of date. I'm all yours and I can hardly wait. Come along, start the show, having fun in the snow. Smile is brightening up my day. Your blonde hair out of a fairy tale. Come along, start the show, having fun in the snow. Dáme kokinko koblince. Já si konečně o přesně půl čtvrté češu vlasy. Pyžama na půl se převlíkat nebudu. Dáme koblínce, tak pojď zavolat, to? Řekni koblí. Koblí. Pojď na kokínko. No, musíš zavolat, to byla pojď. Pojď koblí, jdeme kokínko máme. Teď jak jdeme na kokínko. Koko, jdi dáno. Tak, je šikovná koblínka, že? A, to je šikovná. Tak sedni, koblí.
Tak, mně přišel balíček ze Zary. Asi ho neotevřu teda jednou rukou, tak počkat. Já jsem teda objednávala balíček hlavně kvůli dárku pro Taničky kamaráda. Ale ten přijde až zítra. Ale když jsem to objednávala, ten dáreček, tak jsem si říkala, že tam rovnou hodím pár věcí pro Taťánku, jenom takový drobnosti. Tohle teda pro toho kamaráda ještě ponožtičky. Tady jsou pro Taťánku takovýhle ponožtičky. Roztomilý. Tak jsem jí objednávala legínky, ale ty jsou teda příjemný. Ten materiál je úplně skvělý. Takový spíš asi na ven. Teploučky. Tak strašně příjemný. A potom takovýhle tričko s dlouhým rukávem. Ve skutečnosti je teda takový fialkovo-růžový, na té kameře vypadá úplně šedo, no, zvláštní taková jako vybledlá barva, ale fakt je to taková fialkovo-růžová. No a obojí je to příjemný. Takže jenom takový mini haul ze Zary a zítra snad už přijde i ten dáreček. Objednávala jsem takovou tu kreslící tabuli. Tak doufám, že to zítra dorazí. Tak, já jdu balit dárky. Od toho si pustím a zkontroluju vlog, který už se mi nahrává. To, co slyšíte v pozadí, to je Krtek a Panda, co pouští teď Mara chvilku Táničce k večeři. No a as I stroll on my way to you, how won't you feel about packing up today? Leave this all behind, go get snowed in somewhere, you and me. I would rather be somewhere with you, without TV or phone. Is it wrong for me to want you for my own this Christmas? Let the others miss us. Let's go get snow. Krásný den, dneska je sobota 23.12. A já jsem se rozhodla, že tenhle vlog ještě prodloužím, protože původně to měl být jednodenní vlog, ale
Já toho asi tolik dneska ani zítra natáčet nebudu, aby to byl samostatný vlog, tak jsem si říkala, že to spojím dohromady. Myslím si, že bude mega dlouhý, ale snad vám to nevadí. No a my jsme dneska ráno byli s Nikčou, Viktorem a Steuškem, nebo ráno, byli jsme tak kolem 10:30 na kafíčko, pak jsme si tam dali rovnou oběd a udělali jsme si takový hezký předvánoční čas společně. Domluvili jsme hory na leden a bylo to moc fajn. Já jsem samozřejmě zapomněla natáčet, jak jsme tam byli, takže nemám moc záběru, ale to nevadí. Byli jsme prostě na obědě. No a vy to tam sice nevidíte, ale venku naprosto nádherně sněží. Takový to prostě pomalý sněžení, velký vločky a je to úplně krásný. Máme tady zapálené svíčky a už mám konečně takovou fakt vánoční atmosféru. Mně prostě bez toho sněhu nepřijdou, že jsou to doopravdy Vánoce, když není aspoň trošku sníh. I když si myslím, že do zítřka to celý roztaje, má pršet, má být 8 stupňů, takže aspoň dneska. No a my dneska máme jeden jediný plán, nebudeme vůbec nic dělat, jenom přijede moje mamka a uděláme bramborový salát, aby byl udělaný takhle jeden den dopředu, protože je vždycky lepší, když je odleželý nějakou dobu. No a zítra udělám krutu, budu dělat lososa. Marvo, mamka je moc hodná, udělá pár řízečků, takže každý bude mít tak, na co má chuť a může si od každého vzít kousek. No a nás to zítra bude teda 9, takže musíme to nějak vymyslet se židlema, s tím stolem a musíme tady hlavně uklidit ještě dneska, protože jinak se tady fakt nevejde 9 lidí v tomhle výbuchu. Já doufám, že půjdeme večer na boby. V minulém vlogu jsem říkala, že musím všechno vystříhávat, tak opět. Jako každý vlog. Nic se nezměnilo. No. No, to je pravda. Zatím jsou tam tak 2 cm sněhu, takže jestli napadne tak 5, tak vezmem tajničku na boby. No, takže teď počkám na mamku a uděláme bramborový salát.